Vážení přátelé, dnešní povídání bude věnováno depresi, a to z toho pohledu, který se pokusí stručně osvětlit její neurobiologii a to, jak její neurobiologie souvisí s léčbou. Nejprve se vylaďme na stejnou startovní čáru tím, že si řekneme, co si pod pojmem deprese vlastně představujeme. Těch diagnostických kritérií je mnoho, ale shrňme si je do takového seznamu hlavních příznaků, které se musí vyskytnout v různých kombinacích, abychom mohli hovořit o depresi nikoliv jako o laickém pojmu, ale jako o psychiatrické diagnóze. Patří sem samozřejmě ta špatná depresivní pokleslá nálada, ale nejenom to, patří sem také nápadný pokles zájmu nebo potěšení z toho, co nás předtím bavilo, poruchy spánku, ale také různé tělesné poruchy. Ten nezájem se může projevit i nezájmem o jídlo, tedy hmotnostním úbytkem nebo přírůstkem. Jestliže je deprese spojena s úzkostí, projevuje se také agitovaností, tedy vzrušením, pobíháním, zoufalstvím. Je-li, není-li spojena s úzkostí, tak se může projevit jako takzvaná retardovaná nebo inhibovaná, takové to mouchy, sněste si mě. Souvisí to také s tím, že většinou při depresi máme pocit únavy a ztráty energie, ale patří sem i nepřiměřené pocity viny, nízkého sebevědomí a ty mohou nabýt až psychotické hloubky. Měli jsme pacienta, který tvrdil, že zavraždil svou maminku, když jsme se ho ptali, jak to udělal, tak říkal, no byla zima, náledí, mráz venku, maminka mě poslala ráno pro mlíko a pro housky, mě se nechtělo vylít z postele, tak ona se oblíkla, šla tam sama, uklouzla na náledí na chodníku, zlomila si krček, odvezli ji do nemocnice, tam dostala zápal plic a na ten zemřela. Takhle jsem zavraždil maminku. Sami cítíte ten psychotický náboj takového konstruktu. K depresi patří také neschopnost se soustředit. Takové to, co znáte i z normy, když čtete něco, co vás nebaví, že jste pětkrát na stejné stránce a pořád vlastně nevíte, co tam je. Tak to v té depresi bývá i tam, kde byste chtěli něco se dočíst. Patří sem také vracející se myšlenky na smrt, nebo to, že život nestojí za to, abychom ho žili, a tedy suicidální nejdřív myšlenky, potom tendence, když už promýšlí ten dotyčný, jak by se z toho světa zprovodil, a nakonec i pokusy. Tohle to všechno hrubě narušuje fungování v práci, v rodině a ve volném čase. A celé to musí trvat aspoň 2 týdny, abychom mohli hovořit o duševní poruše, protože splín máme občas každý. A nesmí to být důsledkem nějaké jiné tělesné choroby nebo nějakého stavu, ať už onkologického onemocnění, hematologického, endokrinologického, hypotyreóza, porucha štítné žlázy, kde potom hovoříme o depresi sekundární. Důležité je si přitom uvědomit, že ne všechny tyto příznaky se musí vyskytnout najednou, takže známe případy, kdy depresivní porucha probíhá pod klinickým obrazem například toho sníženého sebevědomí, ztráty zájmu, ale není tam ta vysloveně špatná nálada. Čili ta není podmínkou sine qua non. Někdy se hovoří o depresi bez deprese, depresio sine depresione. Tady na tom snímku uvidíte jenom pro celkový umělecký dojem takovou mapu toho, jak vypadá diagnostika depresivní poruchy. To jenom proto, abychom si uvědomili, že když jdeme v té psychiatrii hlouběji, tak se vzdalujeme od toho povrchního laického pojetí toho příznaku jako vlastně syndromu. A můžeme pak mluvit o jednotlivých nozologických jednotkách, které spadají do skupiny poruch nálady v té mezinárodní klasifikaci nemocí, která stále ještě platí. A tam ta deprese se dělí vlastně do 2 takových typů. Jedno je depresivní porucha, druhé je bipolární porucha. U té depresivní poruchy zase rozlišujeme intenzitu těch příznaků a jejich trvání, kdy ta velká, zde označená jako major depressive disorder, je jeden z těch typů a dystymie, která má tu amplitudu uší, je druhý z těch typů. Ta velká deprese se zase může dělit na ojedinělou epizodu, anebo se může vracet, pak je rekurentní. Bipolární porucha se dělí na 2 typy. Bipolar 1 má kromě těch depresí období jasně vyjádřené mánie, což je stav v určitém smyslu opačný. Zatímco bipolární porucha 2. typu má pouze hypománie, ale deprese jsou vyjádřeny výrazně,
zatímco u cyklotymie jde zase o užší amplitudu, podobně jako u dystymie. U té manie zase můžeme hovořit buď o ojedinělé manické epizodě, anebo ji můžeme klasifikovat podle toho, jaká byla ta poslední epizoda. Dokonce může být i epizoda smíšená depresivní a manické symptomatiky. To ostatní, co vidíte dole vlevo, to znamená právě tu depresi při nějakém jiném onemocnění, tedy sekundární. Toto nechci, nebo neříkám zde, protože bychom si měli z té přednášky zapamatovat, ale měli bychom někde na pozadí mít informaci o tom, že ta věc není úplně jednoduchá, tak jak by se na první pohled zdálo, protože tohleto všechno, co jsme si řekli, můžeme ještě dál rozklasifikovávat například u té mánie, co do intenzity na mírnou, střední, těžkou, nebo v částečné či plné remisi. Mohou se tam vyskytnout katatonní rysy, může tam být poporodní průběh, to je to, čemu se dřív říkalo laktační psychóza. A u té těžké poruchy, ať už depresivní nebo manické, zase se může vyskytnout psychotický obraz a pak hovoříme o poruše s psychotickými rysy, anebo naopak bez nich. A ty psychotické rysy mohou být s tou náladou kongruentní, to znamená, když jsme depresivní, tak mít depresivní, třeba bludy. Když jsme maničtí, tak mít naopak extrapotenční, všechno můžem a podobně. A nebo s náladou inkongruentní. A tam je potom už hranice diferenciálně diagnostická s jinými poruchami, například se schizofrenií. Ten výskyt deprese v populaci je minimálně kolem 3 až 5% u žen, dvojnásobný než u mužů. U bipolární poruchy je to zhruba 50-50. Ale když se jde do terénu a screeningovými nástroji se vyšetřuje populace, tak se zjistí, že ten výskyt je ve skutečnosti ještě mnohem vyšší. Deprese, ta unipolární velká deprese, začíná později než bipolární porucha, zhruba o 10 let. A riziky u té depresivní poruchy jsou zejména alkohol, ztráta rodiče v anamnéze, samozřejmě deprese v anamnéze, dlouhodobý vleklý stres a různé komorbidity, čili současné choroby, například v oblasti kardiovaskulární, metabolické, jako diabetes a podobně. Zatímco u té bipolární poruchy je to hlavně genetická vloha, čili deprese v anamnéze rodinné. Ta neurobiologie nebo vůbec rozvoj deprese se studuje v takových 4 hlavních doménách kauzality. Domény kauzality jsou oblasti, kde můžeme sledovat příčiny a následky jevů. Zatímco napříč těmi doménami to jde těžko. Myslím tím například toto, že můžeme sledovat psychologické důsledky psychologických jevů, fyziologické důsledky fyziologických jevů, biochemické důsledky biochemických jevů. Ale sledovat třeba sociální důsledky biochemických jevů už je obtížné. Tvrdit, že izoenzym pro nějakou látku nebo že koncentrace bazbombardonu sodného v slzách souvisí s tím, že ukradnete máslo v samoobsluze, to už je příliš spekulativní a redukcionistická věda této kauzality nemůže právě tím, že se prochází mnoha bifurkacemi, nikdy dosáhnout. Ale v rámci těch domén to studovat můžeme. Čili jednou takovou doménou, kde se studuje deprese, je aktivace stresové osy. A to je celá taková ta stresová fyziologie a endokrinologie týkající se osy hypotalamus hypofýza nadledvinky. Další takovou doménou, která je zde označena jako depresogenní kognitivní schémata, to je ta psychologie, to je to, co se nám děje v hlavě. A další takovou doménou je neurochemie mozku, zde označena jako deplece monoaminů. A to jsou ty neuropřenašeče jako cíl terapeutických modalit, například mechanismu účinku antidepresiv, jako je serotonin, noradrenalin, dopamin, které známe z psychofarmakologie. Tyhle ty výkyvy nebo poruchy v těch doménách se z různých úhlů střetávají v průsečíku fenomenologickém, kterému můžeme říkat dysforie, česky vulgárně řečeno blbá nálada, a souvisí vlastně s rozvojem deprese. K tomu přistupuje ještě další doména, a to je chronobiologie nebo synchronizace či desynchronizace, chcete-li, cirkadiálních biologických rytmů. Mnoho dějů v našem těle, fyziologických a podobně, probíhá v určité cirkadiální, čili zhruba jako den dlouhých rytmech biologických, ať už nám kolísá krevní tlak, puls, hladiny hormonu kortizolu, hormonu štítné žlázy a podobně.
Ostatně střídání spánku a bdění je jedním z takových cyklů. A právě u deprese je řada těch chronobiologických rytmů desynchronizována a jejich synchronizace je jednou z terapeutických modalit. Jestliže podáváme antidepresiva, zde označeno červeně, tak vyrovnáváme situaci těch neurotransmiterů a tu neurochemii v uvozovkách mozku, čímž ale příznivě ovlivňujeme i odolnost vůči stresu například a to, co se nám děje v hlavě. Takže působíme příznivě ve směru antidepresivním, podobně jako když aplikujeme psychoterapii, v tomto případě kognitivně behaviorální terapii, která napravuje to, co se nám děje v hlavě, čili ta depresogenní kognitivní schémata, snaží se je přerámovat, navodit, nacvičit jiné vzorce interpretace skutečnosti. No a tím napravuje také naši odolnost vůči stresu a nakonec i to, co se nám děje biochemicky v hlavě a podobně, když synchronizujeme cirkadiální biologické rytmy, například jasným bílým světlem ráno, což je takový výrazný Zeitgeber, čili synchronizátor, tak působíme podobně antidepresivně. Ono to vypadá tak, že k tomu mnohohlavému drakovi těmi jednotlivými modalitami usekáváme ty hlavy na různých místech, ale se stejným efektem, to znamená ve snaze tu depresi eliminovat nebo omezit, minimalizovat. A to všechno probíhá na nějakém genetickém základě, který je zde znázorněn nebo symbolizován dost významnou prací Avšaloma Kaspiho a spoluautorů, která byla publikována před 18 lety v časopise Science, která ukazuje, jak určitý polymorfismus, v tomto případě genu pro serotoninový transportér, modifikuje naši citlivost na to, jak nám jde život a pravděpodobnost, že se nám pod vlivem událostí rozvine či nerozvine depresivní porucha. Pojďme se krátce zastavit u těch jednotlivých domén. V tomto případě tedy především u té aktivace stresové osy. Tím základním animálním modelem a nakonec bohužel i přirozeným modelem u člověka rozvoje deprese je takzvaná naučená bezmocnost. To je termín, který je odvozený z experimentů na zvířatech, jejichž situace byla modifikována tak, že byli šokováni a nemohli mít vliv na podávání těch šoků nebo na únik z té situace. Takovým příkladem je ten pejsek, kterého vidíte vlevo v tom kotci. Jehož podlážka je rozdělena na dvě půlky, v té levé půlce dostává do paciček elektrické rány. Tomu je nepříjemné, toho stresuje, ale pes je zvíře chytré, brzy přijde na to, že může přeskočit na druhou stranu té podlážky, kde je bezpečno a tam ten proud nedostává. Čili se naučí, jak z té šlamastiky vybruslit, jenomže ten ďábelský experimentátor mu dává ty rány do paciček vlevo, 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 vpravo, vlevo, vpravo, vpravo, vlevo. A ten pes se naučí, že se nelze nic naučit. To je takzvaná naučená bezmocnost. Podobně, když dostává zvíře elektrické rány nějakou elektrodou do mozku a naučí se páčkou ten proud vypnout a najednou jednou páčka funguje, jednou ne. A nebo když je v nějakém spoutání, sevření, to je takzvaný restriktivní stres, který je daný tím, že z té situace nemůžete uniknout prostě proto, že jste imobilizováni. Všechny tyhle ty situace vedou k rozvoji toho špatného stresu, toho distresu, který je spojen s různými dalšími patologickými důsledky. A ve škole je tahle ta naučená bezmocnost působena například učiteli nebo výchovou vůbec, někdy i rodiči. To je takové to měnění hry, pravidel hry za pochodu. Je to jako kdyby ve sportu, když vyhráváte, tak vám najednou rozšířili bránu a přidali protivníkovi pár hráčů a vy jste byli neustále vystaveni nějaké nespravedlnosti. Závěr z toho je, že zvíře snáší daleko lépe stres, třeba i silnější, který může ovlivnit, zatímco i menší zátěž poškozuje, když nemůže být ovlivněna. To je ta naučená bezmocnost. Jsou o tom hezké pokusy Anismana a spoluautorů z konce 70. let minulého století, které ukazovaly, jak to například je s koncentrací noradrenalinu, a teď spojujeme ty různé domény, o kterých jsme před chvílí mluvili, v některých částech mozku, v tomto případě v hypokampu a v kůře,
když jsou ta zvířata vystavená šoku. Ten první sloupeček ukazuje koncentraci toho noradrenalinu, konkrétně je to v mikrogramech na gram tkáně, u zvířat, která nejsou vůbec šokována. Ten druhý sloupeček je u zvířat, která jsou šokována, ale mohou se naučit z toho uniknout. A ten třetí je u zvířat, která jsou stejně šokována, ale nemohou se naučit, jak z toho uniknout. A vidíme, že ten hlavní rozdíl, který vede k tomu, že je ten neurotransmiter doslova vytřískán z těch příslušných oblastí mozku, je právě ta naučená bezmocnost. Čili jestliže jsme manažeři v nějakém významném závodu ve vrcholných pozicích, tak jsme sice hodně stresováni, ale netrpíme příliš civilizačními chorobami proto, že jednak víme, jak pěstovat zdravý životní styl a jednak máme vliv na události. Máme ty asistenty, náměstky, sekretářky a můžeme měnit to, co se děje. Jestliže jsme dělníci v té továrně, tak sice nemáme žádný vliv na události, ale nejsme nějak zvlášť stresováni. To, co máme dělat, je jasně definováno a do ambulance se dostaneme jenom, když si něco provedeme, zraníme se nebo máme chřipku. Zatímco ten střední management, který už je hodně stresován, ale nemá zdaleka takový vliv na události, to jsou ti mistři, tak těch jsou plné ambulance závodních a praktických lékařů s těmi arytmiemi, hypertenzemi, diabetem druhého typu a to, co se říká, že jsou civilizační choroby jako důsledky stresu. Než půjdeme dál, tak si řekněme, že v určité míře je stres samozřejmě zdravý, se stresem to je jako s pohybem. Říkat, že stres je škodlivý, asi takový nesmysl, jako říkat, že pohyb je škodlivý, ale jestliže jogujete, tak je to fajn, ale když je venku minus 15, vy máte 39 stupňů horečky a zápal plic, tak vás to jogování zabije. Zrovna tak ten stres je fajn, posílí nás, to je to ničeho, co tě nezabije, to tě posílí. Ale jestliže je spojen s nemožností se z něj dostat, s bezmocí, s tou naučenou bezmocností, tak nás začne ničit. Ničí nás dokonce, řekli bychom, hardwareově. Tady vidíte schéma, že stresová osa začíná vyplavením CRH, to je corticotropin releasing hormon nebo corticotropin releasing faktor, který na úrovni hypofýzy vede k vyplavení ACTH, to je adrenokortikotropinu, a ten na úrovni nadledvinek vede k vyplavování mimo jiné glukokortikoidů, za všechny si řekněme kortizolu. A ten má celou řadu účinků, kterým se teď nebudeme věnovat, ale vykonává taky zpětnou vazbu na mozek tím, že působí na hypokampus. A to tak, že říká, hele, už je mě tady hodně, už to zastav a ten hypokampus inhibuje ten výdej CRH z hypotalamu a působí jako negativní zpětná vazba. Jestliže ale je toho stresu příliš, je příliš vleklý, jsme v subdominantním postavení dlouhodobě, týrá nás šéf, jsme šikanováni, nebo se nám děje něco úkorného, tak ta aktivita té kortikotropní osy je vysoká a hlavně chronická. A to vede k tomu, že ten kortizol začne dříve nebo později vykonávat velmi negativní neurotoxické účinky, protože on skutečně je ve vyšší míře a v delédobým působení neurotoxický na ten hypokampus. Tady je to znázorněno, že ten hypokampus je jako ementál. Ten přestane vykonávat tu negativní zpětnou vazbu a ten kruh začarovaný se uzavírá, protože se celá ta zpětná vazba, místo aby se vykonávala, tak ten výdej se posiluje. A to vede k takovému, abych tak řekl, hardwarovému poškození toho hypokampu. S tímhletím vším souvisí naše každodenní zkušenost, že rozvoji deprese předchází vysoký výskyt různých stresujících událostí životních, že s depresí souvisí například odloučení, to, že vám někdo zemře, nebo se rozvedete, nebo přijdete o nejbližší příbuzné nebo přátele. No proč? Protože to je ta naučená bezmocnost. Vy nemůžete mrtvého oživit, čili tady se uplatní ta bezmoc, ta neschopnost dostat se z té situace. A taky platí, že jedinci, kteří mají důvěrníka, jsou vůči depresi odolnější. Sdílená bolest je poloviční bolest. Já jsem tady na tom obrázku jako symbol důvěrníka umístil fotografii nikoli v člověka, ale subhumánního živočicha, aby mě to připomnělo takovou anekdotu, která to znázorňuje. Jak zjistíte, kdo vás má opravdu rád? Když chcete vědět, kdo vás má opravdu rád, zavřete svého psa a manželku do kufru u auta. Nechte je tam 2 hodiny, pak ten kufr otevřete a hádejte, kdo z nich dvou bude skákat upřímnou radostí, že vás zase vidí.
stres a deprese chodí ruku v ruce například tak, že mají i podobnou fenomenologii. Takový ten nezájem o věci, neschopnost prožít radost, to je anhedonie, ta špatná nálada, ta dysforie, to jsou projevy jak chronického stresu, tak depresivní poruchy. Zrovna tak epidemiologie je do určité míry sdílená. Stres a deprese spolu v populaci segregují. A endokrinologické nálezy v neposlední řadě jsou také podobné, protože jak už jsem tady nastínil patologii té stresové osy, tak ta se najde jak u stresu, tak samozřejmě i u deprese, kde je až 50% nebo i vyšší únik z takzvané dexametazonové suprese. To je jeden z neuroendokrinologických testů, kterými můžeme prokázat laboratorně depresi. A ten spočívá v tom, že vy tomu mozku dáte falešný signál, že je hodně kortizolu, protože aplikujete dexametazon, což je umělý kortikoid, který vykoná tu negativní zpětnou vazbu a utlumí výdej kortizolu, který měříte druhý den v krvi a zjistíte, že tam není nebo je ta hladina nízká. Když je vysoký tlak na aktivitu té kortikoidní osy, tak se z této suprese unikne a vy tam ten kortizol stejně naměříte a ten pokus ho potlačit je marný. Druhou takovou doménou jsou ta depresogenní kognitivní schémata, která souvisí s tím, co se vám děje v hlavě a s takzvanými, jak říkají psychologové, atribučními kognitivními styly. Co to je? Představte si, že dostanete třeba pětku z písemky, v tomto případě, co vidíte, pětku z písemky z matematiky. Ten rukopis vpravo na obrázku, to je skutečná písemka z matematiky, jenom tak pro zajímavost, za kterou ten žák dostal kouli. A je to písemka slavného hudebního skladatele Gustava Mahlera z Jihlavského gymnázia, kde nebyl schopen odmaturovat na poprvé, podařilo se mu to až po letech na podruhé. A když se vám něco takového stane, tak okamžitě, automaticky, ať si to uvědomujete nebo ne, se vám v hlavě rojí takové obranné mechanismy nebo racionalizace typu jsem prostě hlupák, nebo nejsem na matiku, nebo byla to zrovna smůla, byl pátek 13., nebo ten matikář si na mě zased, je na mě nespravedlivý, nebo je prostě moc přísnej, nebo jsem se zrovna cítil nemocnej, něco na mě lezlo, nebo zrovna na mě moc připadla těžká varianta toho testu, anebo neměl jsem čas se na to připravit. A takových vysvětlení, kterými sami sebe ochraňujete, zachraňujete, je spousta. Ale když se na ně podíváme, tak ve všech životních situacích je můžeme rozdělit do takových jako dvou klastrů. Z nich ten jeden bychom mohli nazvat jako pesimistický atribuční styl. Tady v tom případě jsou to hned ty první dvě položky, jsem hlupák nebo nejsem na matiku, kde ty příčiny jsou chápány jako vnitřní, ta chyba je ve mně. Já jsem hlupák, já nejsem na matiku. Jsou globální, nemůže levá ruka být na matiku a pravá nebejt. A jsou stabilní, nemůžu v pátek nebejt na matiku a v neděli jo. Čili riziko, že se rozvine deprese, je v takovém případě vysoké. Naproti tomu takzvaný optimistický atribuční styl, to je tady zrovna byl pátek 13., nebo zrovna na mě připadl moc těžký test, nebo neměl jsem čas se na to připravit. Tam ty příčiny jsou chápány jako vnější, já jsem v pořádku, ale byl pátek 13., za to já nemůžu. Specifický, jednou je pátek 13., jindy není. A nestabilní. Pátek je jiná situace, v neděli bude taky jiná. Neměl jsem čas se na to připravit, příště se na to připravím. Kdo takhle interpretuje své neúspěchy, tak je riziko rozvoje u něj nízké. To, co se nám děje v hlavě, když jsme v depresi, se dá metaforicky označit jako černé myšlenky, které vidíte tady na tom obrázku, které vlastně znamenají to, že já jsem na nic, jsem nemožný, špatný, tudíž všechno, co jsem udělal, bylo špatně a tudíž všechno, co udělám, bude špatně, protože mám tu naučenou bezmocnost, ono se vlastně nic dělat nedá. Ten vztah mezi tou neurobiologií a tou psychologií, čili tím, jak nám jde život, ten krásně ukazuje v práci publikované v American Journal of Psychiatry před 17 lety Kendler a spolupracovníci, kteří na obrovském vzorku přes 7,5 tisíce lidí, který reprezentuje tenhle ten graf, co vidíte, ukázali, jaký je právě vztah mezi rizikem k tomu, že rozvinete depresi a tím, jak vám jde život. Na té vodorovné ose
vidíte pravděpodobnost nějaké traumatizující zátěže, té kontextuální hrozby té stresové zátěže od žádné až po těžkou. Těžký stres nebo těžké trauma je, když třeba matce zemře dítě. To je tak to nejhorší, co si může představit. On u těch 7500 lidí u všech udělal Eysenkův test na neuroticismus. Zeptáte-li se mě, co to je neuroticismus, tak nejpoctivější odpověď je, že neuroticismus je to, co se měří Eysenkovým testem neuroticismu. Asi jako nejpřesnější odpověď, co to je teplota, je, že to je údaj na teploměru. Ale pro poctivost si řekněme, že to je to, jak čteme skutečnost. Protože není ani tak důležité, co se nám děje, jako spíš to, jak to čteme. To je takový ten krásný příklad. Pola Salkovský se, když ty čtyři ráno spěchají do práce, utíkají na autobus, vyběhnou z domu a šlápnou do psího lejna, tak ten jeden se na to tak podívá a řekne si, no, to je strašný, to je dneska den, a co pak den, takový já mám celý život a to jsem celý já, že já jsem se vůbec narodil. Ten druhý, když ho ovládají ta kognitivní úzkostná schémata, tak si řekne, tak teď se vrátím, abych si to očistil, mezi tím je ujede autobus, přijedu pozdě do práce, on mě bude chtít vyhodit, přes stejně už mě chtěl vyhodit, když si to neočistím, přijedu včas do práce, on čuchne, řekne, že mám problémy s hygienou a už to šrotí a nemůžete usnout a tak. Když vás ovládají paranoidní kognitivní schéma, tak si řeknete, samozřejmě to byl zase ten sousedovic, čokl flintu na ně na Národní výbor, policajti zavolali. A pak ještě ta čtvrtá možnost, ten psychoterapeut, a ten si řekne, no není to dneska prima den, že jsem si nezapomněl vzít boty. A to neříkám jenom proto, abych vás pobavil, ale protože to znázorně tenhle ten graf. Někteří tutéž událost čtou jako katastrofu, protože oni jsou špatní a všechno špatně dopadne, a jiní tutéž událost. Stejná situace, oba vyběhli z domu, oba spěchali do práce, obě mám ochujet autobus, oba šlápli do lejna. To vidí jako ohromný štěstí, že mají boty. A takhle my se prodíráme našimi životy a ta četba, to, jak čteme to, co se nám děje, když je negativní, tak by se dala označit právě jako neuroticismus měřený Eysenkovým dotazníkem. No a tady na tom grafu vidíte, je rozdělen na muže a ženy, že čím jste stresovanější, tím je větší pravděpodobnost, že se u vás rozvine velká deprese, to je na té svislé ose v nějakém období, ale také čím vyšší hladinu neuroticismu máte, to znamená čím teplejší barvy těch křivek, tak tím je vyšší hladina neuroticismu. Co to znamená? Podívejte se vpravo na ten graf, kde jsou ty ženy. Takže třeba žena, které se celkem nic neděje, ale má vysokou hladinu neuroticismu, se dostane na psychiatrii s velkou depresí se stejnou pravděpodobností jako těžce zkoušená žena, těžce traumatizovaná, která má ale nízkou hladinu neuroticismu. Tenhle ten graf vysvětluje, proč někdo žije jak ve vatě a je na psychiatrii každou chvíli, a někdo projde koncentrákem, gulagem, stíhá ho rána za ranou a tu depresi nikdy nerozvine. Platí zde jakási dvojí kvantifikace. Co je neurobiologický základ neuroticismu? Zdá se, že to je to, jak čteme to, co se nám děje. Takže takhle čteme emoce v tvářích lidí, na které koukáme. Ono pohled do tváří jiných lidí je nesmírně důležitý fenomén našeho všedního života, který velice modifikuje to, jak se ve společnosti cítíme. My máme v mozku zázračný modul, který mu se říká gyrus fusiformis, kterým vynikáme v přírodě a který nám umožňuje rychle spočítat všechny parametry a uvědomit si, s kým máme tu čest. Někdy vidíte tu tvář na pár vteřin v silně vypjaté situaci a pamatujete si toho člověka na celý život, kdybyste ho znova potkali, nebo rozpoznáte svého příbuzného ve stohlavém davu, okamžitě vidíte toho známého nebo příbuznýho, aniž byste museli všechno přeskenovávat, což by dlouho trvalo. A tenhle ten modul má ještě jednu zajímavou schopnost. On kromě toho, že vypočítává obličeje a umožňuje nám je rozpoznávat, tak taky souvisí s rozvojem emocí. No a toho se využívá, toho rozpoznávání výrazu tváře, k měření emocí respondentů, pokusných osob, například tak, že máme takové matrice, které jsou portréty typických takových prototypálních emocí. Tady vlevo vidíte vyděšenou, uprostřed vidíte zlostnýho a vpravo vidíte zhnusenýho opovržlivě. A my tu emoci vezmeme, nebo ti experimentátoři, a rozmorfujeme ji tak, že tady na té sérii vidíte vlevo obličej úplně neutrální a úplně vpravo je ta extrémní emoce
té vyděšené ženy. Ale si představte, že stojíte před monitorem a my vám to zleva doprava jedno po druhém ukazujeme a říkáme, co cítí ta paní, kterou vidíte na monitoru. A vy říkáte, no já nevím, nic jim tak kouká na druhém obrázku, nevím, je nějaká zasněna. A jdeme dál a najednou u osmičky řeknete, ona je asi nějaká vyděšená. My si poznamenáme, že jste to poznali u osmičky. Když jste sami v negativní emoci, tak to, že se s ní něco děje, rozpoznáte už třeba u dvojky, u trojky. To neznamená, že byste na tom byli líp, to znamená, že jste sami také depresivnější nebo vyděšenější. Čili my tím neměříme emoci toho, těch, co jsou na tom obrázku, ale toho, kdo na to kouká, kdo to interpretuje. Je to jakýsi projekční test, který nám umožní měřit emoce těch posuzovaných osob, asi tak jako praktikovi nebo infekcionistovi umožňuje teploměr měřit stav zánětu ve vašem organismu. No a tohohle toho principu využil náš kolega a kamarád Guy Goodwin, profesor z Oxfordu, který s tím začal a s jeho laskavostí, mám tenhle ten snímek, který jsem jenom přeložil do češtiny, který zavedl takový experiment před mnoha lety se svými studenty, které všechny otestoval Eisenkovým dotazníkem na neuroticismus a rozdělili na ty s vysokým skóre neuroticismu, na ty s nízkým skóre neuroticismu, randomizovali, aby se nelišili moc věkem, pohlavím a podobně. No a pak jim ukazoval vyděšené obličeje a šťastné obličeje a koukal, co se jim děje v hlavě. V magnetické rezonanci funkční měřil například aktivitu pravé amygdaly. Amygdala je to emoční jádro v mozku, které vyrábí strach po té, co koukají na někoho vyděšeného. A tady ty vlevo tedy vidíte koronární řez, to je takhle, a transverzální řez, to je takhle, a ty průsečíky ukazují na jedno jediné místo, to je ta amygdala. No a koukali, jak se její aktivita mění, když se kouká na vyděšenou tvář. A ti, co měli vysoké skóre neuroticismu, tak vysoce aktivovali při pohledu na vyděšenou tvář, zatímco ti s tím nízkým skóre neuroticismu, řekněme jim happy, to jsou ti, co jsou rádi, že mají boty, tak ti to neaktivovali a dokonce, když se dívali na šťastné obličeje, tak tam byla tendence, statisticky sice nevýznamná, ale obrácená. To znamená, ti happy měli tendenci aktivovat, když viděli šťastný obličej a ti s tím vysokým skóre neuroticismu měli tendenci to nevidět. Tenhle ten princip byl ještě nápadnější, když ti experimentátoři sledovali pravý gyrus fusiformis. Teď už víme, co to je. Před chvílí jsem řekl, že to je ten zásuvný modul v mozku, ta část, co nám vypočítává parametry obličejů a umožňuje nám je rozpoznávat a vyrábí emoce. A ten pravý gyrus fusiformis je tím aktivnější, čím víc vyděšená je tvář, na kterou koukáte, máte-li vysoké skóre neuroticismu. Zatímco ti, co jsou happy, tak u nich je tím méně aktivní, čím vyděšenější tvář vidí. Tenhle ten graf vysvětluje všechno, ten vysvětluje takzvanou blbou náladu a vysvětluje to, proč se lidi necítí dobře, přestože objektivně žijou v nejšťastnějším období vůbec dějin této země. Tahle ta země se má vůbec nejlíp, jak se kdy v historii měla. Ať si vezmete cokoliv, dětskou úmrtnost, střední délku života, jak dlouho musíte pracovat na kilo chleba, jaká je proporce fyzické práce, volební práva žen, dostupnost zdravotní péče, cokoliv si vezmete, tak jsme na tom nejlíp v dějinách. Ale zkuste jít do nějaké hospody čtvrté cenové skupiny a tam těm strejcům večer po desátý říkat u toho piva, že se mají nejlíp v dějinách, tak pak na chirurgii nevykládejte, že to máte z této přednášky. Proč? Protože emoce jsou zároveň filtrem, který přednostně pouští do toho mozku ke zpracování to, co jim odpovídá. To znamená, když mám blbou náladu, tak mi nikdo nebude říkat, že se mám dobře. A to zajišťuje tenhle ten mechanismus, proto ti, co jsou happy, tlumí informaci o tom negativním a ti, co jsou unhappy, tak tlumí informaci o tom pozitivním, což umožňuje udržovat určitou stabilitu. Čili, když to shrneme, tak to, jak se cítíme, souvisí s tím, jak žijeme, asi tak, jako obezita, obvod našeho pasu, souvisí s tím, kolik naměříme, když ho měříme gumou u trenýrek. Poslední je ta deplece monoaminů, čili ta neurochemie mozku, a ta souvisí úžej s naším tématem neurobiologie deprese, která se dá také
vyhodnocovat v mnoha objektivních experimentech a jedním z nich je takzvaný samonabuzený nebo samonavozený zármutek, kdy ukážete pokusné osobě něco strašného, dojímavého, co ve většině lidí žene slzy do očí, například umírající miminko na jednotce intenzivní péče. A podíváte se, co se děje v mozku. Tady vidíte sken, který je zapůjčen z dílny Heleny Maibergové, americké psychiatrině specialistky na zobrazovací metody. A na něm vidíte jasně, že v té depresi, která je navozená například tím snímkem, je aktivováno podkoří, zejména cingulum, což je jedna část mozku, cingulum 25, oblast, která je aktivní v té depresi, zatímco oblasti, které by měly potlačovat, inhibovat, to znamená prefrontální kůra, jsou hypoaktivní. A když se ta situace mění a vy se z toho zármutku dostáváte, tak se mění ta proporce. Narůstá aktivita té kůry a klesá aktivita toho cingula. Ten vztah je jako mezi brzdou a plynem. Tu depresi máte buď, když máte moc plynu a málo brzdy, a zlepšuje se to, když buď ubíráte plyn, nebo přidáváte na tlak na brzdu. Takže v té remisi je to naopak. Tak to je obrázek, který ukazuje ten vztah na té úrovni, řekněme, neurofyziologické a na té úrovni neurochemické si aspoň přibližme rychle jednu ze základních teorií deprese, což je takzvaná katecholaminová, kterou vyslovil kdysi v 50. letech Schildkraut, která vychází z toho, že naše neurotransmitery, v tomto případě si vezmeme jako příklad noradrenalin, ale platí to také o serotoninu, jsou vyráběny z nějakých prekurzorů, tady je to tyrozin, dioxyfenylalanin, dopamin a z dopaminu noradrenalin, který je skladován v presynaptických granulích. To, co vidíte na tom obrázku, to je centrální synapse. To vlevo nahoře je presynaptická část neuronu, pak je štěrbina synaptická, na které se ten elektrický signál promění v chemický, přeskočí na tu postsynaptickou a propaguje se dál. A když ten signál, tedy, který je elektrický, přiběhne až na tu synapsi a otevřou se kalciové kanály, tak se spustí celá řada dějů, která vede k tomu, že se ten neuropřenašeč vyleje, obsadí receptory na té štěrbině, ať už postsynaptické, zde alfa, beta, tak také presynaptické, zpětnovazební alfa 2, který říkají, už mě nevylejvej, už je mi tady dost. No a celá ta situace, aby se mohla opakovat, tak je třeba tu štěrbinu okamžitě vyklidit, uklidit, vymést. A to se děje jednak tím, že se zpětně ten neurotransmiter přijímá do těch presynaptických zásobních granulí, nebo se rozkládá enzymy, například monoaminooxidázou, to je to MAO, nebo se zpětně pumpuje z té štěrbiny do toho presynaptického zakončení, tím v tomto případě noradrenalinovým transportérem, tady je označený jako NAT, nebo se rozkládá extrasynapticky, extracelulárně katecholometyltransferázou. A jak můžeme nabídku na té štěrbině zvýšit tak, abychom posílili tenhle ten přenos, a to je v souvislosti s tou katecholaminovou teorií deprese, která říká, že vlastně při depresi je nerovnováha mezi těmi biogenními aminy a že je třeba posílit tu nabídku mediátoru na štěrbině. No takže dodáme prekurzor, třeba L-dopu, což si škrtáme rovněž, protože výroba noradrenalinu není to úzké hrdlo celé té situace a hlavně L-dopu si podecháváme v neurologii pro jiné stavy, ale můžeme třeba zablokovat odbourávání toho noradrenalinu. To jsou skutečně inhibitory monoaminooxidázy, zde označené jako IMAO, a to je významná prominentní skupina antidepresiv. Byly pokusy dělat totéž s katecholometyltransferázou, takovým příkladem byl tolkapon, ale ten se ukázal být hepatotoxický, takže to se v praxi neujalo. Ale co se ujalo, je inhibice té negativní zpětné vazby, tedy blokáda alfa 2 receptorů. To je významná skupina antidepresiv, zastoupená například mirtazapinem. A nebo, a to je ještě významnější skupina antidepresiv, zablokovat ten transportér, který zajišťuje zpětný příjem. A to jsou vlastně antidepresiva toho imipraminového typu, takzvaná tricyklická a mnohá dalších. V
případě, že jde o serotoninový transporter, tak jsou to ta SSRI, specifické inhibitory reaptéku serotoninu. A to má za následek vyšší nabídku neuropřenašeče na štěrbině a aktivaci a propagaci do dalších postsynaptických struktur. V neposlední řadě ta doména, kterou lze použít při ovlivňování rozvoje deprese, je ta chronobiologie. Uvědomme si, že náš cirkadiální rytmus je dán především geneticky. My máme takzvaný genetický cirkadiální profil. Někteří jsme ty noční sovy, jiní ranní skřivani a většina populace je tak něco mezi tím. Máme vnitřní pacemaker, který v nás produkuje krokoměr časomíru, to je nucleus suprachiasmaticus, ale do toho zasahují různá traumata, také psychosociální prostředí, je velký rozdíl, jestli pracujeme na směny, nebo jsme zavřeni v umělém osvětlení někde v nákupním středisku, nebo zemědělci, kteří jdou spát v zimě se slepicemi. A do toho mohou také zasahovat různá tělesná onemocnění, která mění naši rytmicitu. A tohle to všecko nám narušuje cirkadiální rytmicitu a vede to k rozvoji deprese, respektive když k ní dojde, tak je provázená desynchronizací těch cirkadiálních rytmů. No a nápravou toho může být synchronizovat cirkadiální rytmy, včetně spánku, například pravidelným režimem, to je ta režimová léčba, taková sociálně rytmizující, nebo jasným bílým světlem, to je ta fototerapie, nebo farmakologicky existují preparáty, které zasahují do tohoto mechanismu účinku. Akiskal a McKinney kdysi shrnuli to všechno, co jsme si tady řekli, do takového schématu, které popisuje rozvoj deprese na základě biologických rizikových faktorů, jako jsou některé léky, jako jsou poruchy štítné žlázy, různá traumata, komplikované porody a také ten stres, to jsou ty steroidy, na základě nějaké genetické vulnerability, zranitelnosti vůči tomu, jak nám jde život, to je ta genetická vloha, mimo jiné pro vlastně tu odolnost vůči stresu a pro tu resilienci a vulnerabilitu. Pak jsou to různé psychologické rizikové faktory, jako je právě ta ztráta milovaného subjektu nebo traumata, jak už o tom byla řeč, a vývoj osobnosti. Jestliže vyrůstáte jako sirotek nebo v prostředí, které produkuje tu naučenou bezmocnost u vás ve výchově, tak je tak týrané děti, zneužívané děti a podobně zanedbané děti, tak jste ve vysokém riziku rozvoje deprese. Tohle to všechno totiž působí na poruchy jednak neuropřenašečů, jednak vleklý stres, to je ten hyperkortikalismus, a ten vám ničí celý ten systém vlastně tak, jako ten kortizol ničil ten hypokampus, čili vede až k neurodegeneraci. Proto začnete mít i různé poruchy paměti a kognitivních funkcí. No a na té diencefalické společné dráze se rozvine deprese, těžké depresi se dřív říkalo melancholie, a ta působí zpětně zase jako stresor a sama sebe takhle zhoršuje, když je neléčená. Proto by měla být léčena, poměrně brzo a agresivně. A tady si na závěr ukažme, jak by se to mohlo, když nahlížíme depresi jako multifacetový koncept, dělat a které ty léčebné modality by se daly použít. Tak co se týče aktivace stresové osy, teď už víme, co tím myslíme, daly by se podávat léky, které tu odolnost vůči stresu zvyšují, například tianeptin. Pokud jde o to, co se děje v hlavě, to můžeme ovlivňovat psychoterapii, ať už kognitivně behaviorální nebo interpersonální terapii, anebo nakonec tou interpersonální sociálně rytmizující terapii. Ta neurochemie mozku se ovlivňuje klasickými antidepresivy. Ukázali jsme si blokátory zpětného příjmu do presynaptického zakončení, ať už noradrenalinu, nebo serotoninu, nebo někdy i dopaminu. To jsou ta tricyklika, SSRI a další. Nebo synchronizací biologických rytmů, ať už tou sociálně rytmizující terapii, nebo fototerapii, nebo i medikamentózně, nebo někdy spánkovou deprivací. K tomu může přistoupit ještě jako vedlejší produkt účinnost některých těch modalit na tlumení bolesti a úzkosti. Nezapomeňme, že mnoha antidepresiva se používají také
k léčbě úzkostných poruch. No a teď je celá skupina nových antidepresiv a hlavně nefarmakologických modalit, jako je elektrokonvulzivní terapie, jako je repetitivní transkraniální magnetická stimulace, jako je hluboká mozková stimulace nebo stimulace nervus vagus, které také do tohohle toho všeho zasahují. A to je vlastně mapa toho, co na základě znalostí té neurobiologie můžeme s tou depresí dělat. Takže tímto shrnuto jsme si udělali rychlou mapu neurobiologie deprese a možnosti léčebného ovlivnění této duševní poruchy, která je závažná svým sociálním dopadem a svou vysokou prevalencí v populaci. A v diskuzích býváme vždycky dotazováni z laické, řekněme, společnosti, co bychom měli dělat, abychom se takovému vývoji u sebe vyhnuli, nebo jakou byste nám dal radu, jak se nezbláznit a podobně. To je sice otázka, která nedává příliš smysl, je to jako kdybyste si pozvali policajta a ptali se ho, co máme dělat, aby nebyli mrtví na silnicích, no tak si to tady můžeme říct, ale mrtví na silnicích byli, jsou a budou. A zrovna tak je to s tou depresí, ale abych vás nesklamal, tak na závěr si pustíme jedno krátké, snad minutové video, kde jeden kolega buddhista vám dá radu, kterou když budete dodržovat, tak už nikdy nebudete depresivní a až do smrti budete šťastní. Děkuji za pozornost. Ladies and gentlemen, it's a beautiful slide. When followed in life, I guarantee you, life will be different. I guarantee you, if this is applied in life, we can have peaceful night's sleep. Here it is. Do you have a problem in life? No? Then why worry? Do you have a problem in life? Yes? Can you do something about it? Yes? Then why worry? Do you have a problem in life? Yes? Can you do something about it? No? Then why worry?